Rekonstrukce významné litoměřické památky věže Kalich na Mírovém náměstí zdárně pokračuje. Naposledy se přešlo k realizaci projektu pro výměnu střešní krytiny. Tomu bylo třeba celou věž zdokumentovat za pomoci vysokozdvižné plošiny. A tak měli i novináři možnost prohlédnout nejen majestátní symbol Litoměřic, ale i celé město z výšky. Chystá se tam renovace střešní krytiny, bude se sundávat vlastně ten plášť měděný, budou se dávat nové šablony. A teď jsme tady kvůli tomu, aby jsme zdokumentovali ten stávající stav, protože je důležitá ta skladba těch šablon, aby se zachovala. Mm-hmm. Čili my vytvoříme, teď si to oblítneme, vytvoříme, nafotíme, vytvoříme 3D model a podle toho 3D modelu vlastně budeme vidět, jak ta skladba přesně jde. Mm-hmm. Krytina věže Kalich je v dezolátním stavu a do budovy i zatýká. Naposledy zde byly prováděny úpravy v 80. letech minulého století. Nyní již dojde ke kompletní výměně za rovněž měděnou střechu, vybavenou starobylým nádechem. Běžný obyvatel ani nepozná, nebo neměl by poznat, že došlo k výměně té krytiny. Hmm. Jo, trošku jsme licitovali, jestli tam necháme novou měď a necháme to přirozeně stárnout, anebo jestli se to postaří, nakonec se teda prosadil ten památkářský záměr, aby to nebylo příliš do očí, takže se tam měď postaří. No. Rekonstrukcí už prošel krov Kalicha a práce vydaly také unikátní historické nálezy. Nejcennějšími jsou malovaný renesanční trám a otisk pozdně gotického srubu. Město plánuje vytvořit po rekonstrukci v Kalichu malou výstavu, která bude dokumentovat tyto vzácné nálezy i celou unikátní rekonstrukci historické památky. Výměna střechy věže Kalich by měla začít v březnu.